myslím si, že takovýhle akce by měly bývat častěji tady, jako co se týká i po různých městech, jako po republice, protože přece jenom je to takový bližší, když se ten člověk s tou osobností toho města nebo toho okresu nějakým stylem může i osobně konfrontovat. Tím, že se to vlastně jmenuje Bez frází a i výborný moderátor to vedl, tak si myslím, že ti hráči nebo ty osobnosti odpovídají opravdu upřímně a myslím si, že to je ta největší přidaná hodnota. Bylo to prostě takový přirozený, normální pokec. Většinou ty rozhovory tak jsou o nějakých otázkách dopředu připravených nebo novinářských, tady prostě lidi z publika se ptali, takže bylo to takové normální vyprávění. Tak co se týče Bez frází, tak si myslím, že je všechno super a každou akci si užívám úplně naplno, takže jsem rád, že jsem tady mohl být dneska. Mám rád ty lidi kolem, za mě jsou úplně skvělí a každá akce teda, kterou spořádali, tak zatím byla skvělá.